Seniori, jeste toto ovoce pro boj se sarkopenií a udržení síly. Cítíte se v poslední době unavenější než obvykle? Možná se vám při chůzi do schodů třesou nohy, nebo se vám jen vstávání z postele zdá náročné jako zvedání cihel. Pokud vám to zní povědomě a není to jen fráze o stárnutí, možná se potýkáte se stavem zvaným sarkopeně. Jedná se o ztrátu svalové hmoty, která se plíživě objevuje s věkem. Podle americké geriatrické společnosti může být postiženo více než 30% seniorů starších 60 let a často si toho ani nejsou vědomi. A teď přichází ta děsivá část svalová slabost. Nejenže stěžuje život, ale také zvyšuje riziko pádů zlomenin a dokonce i zkrácení délky života. Ale je tu dobrá zpráva, můžete se bránit přirozeně, a to způsobem, který je překvapivě jednoduchý. Konzumací ovoce. V dnešním videu se podrobně podíváme na 7 účinných druhů ovoce, které nejsou jen chutné, ale mohou vám pomoci obnovit sílu, urychlit regeneraci a udržet si nezávislost. Některý z nich už možná máte v kuchyni a jedno z nich vás možná naprosto překvapí, takže se určitě dívejte až do konce. Mohlo by to být jedna z nejdůležitějších věcí, kterou letos pro své tělo uděláte. První druh. Sušené švestky. Když se řekne sušené švestky, většina lidí si okamžitě vybaví pomoc s trávením. A mají pravdu, sušené švestky skutečně udržují střeva v pohybu. Mnoho lidí však neví, že tyto malé svraštělé plody jsou skutečnou malou elektrárnou, pokud jde o podporu svalové síly, zejména u seniorů. Sušené švestky jsou bohaté na draslík, což je velmi důležité, protože draslík pomáhá vašim svalům správně sestahovat a předchází těm nepříjemným a bolestivým křečím. Pouhých 100 gramů sušených švestek vám může poskytnout více než 700 mg draslíku, což je více než získáte z jednoho banánu. Dále je tu něco, co je s přibývajícím věkem opravdu klíčové, a to je zánět. Chronický zánět se může z léty tiše hromadit a hraje významnou roli ve ztrátě svalové hmoty, bolestech, kloubů a celkové slabosti. Sušené švestky jsou však plné polyfenolů, což jsou přírodní rostlinné antioxidanty, které aktivně bojují proti tomuto typu zánětu. Tyto sloučeniny pomáhají vašim svalům regenerovat, opravovat se a zůstat silné. A nejen to, sušené švestky také poskytují vitamin K, živinu podporující zdraví kostí. Silné kosti jsou stejně důležité jako silné svaly, protože společně vám pomáhají udržovat rovnováhu a nezávislost. A víte co? Některé studie ukazují, že vyšší příjem draslíku může snížit riziko svalové slabosti až o 33%. Na tak malé ovoce je to opravdu velké číslo. Nemusíte jich jíst mnoho. Pouhé 3 až 4 sušené švestky denně, což je asi malá hrst. Stačí k tomu, aby se z dlouhodobého hlediska projevil rozdíl. Můžete je jíst jen tak, přidat je do ovesné kaše, nasekat do salátu nebo rozmixovat do smoothie. Mají příjemnou přírodní sladkost a snadno se začlení do vašeho každodenního jídelníčku. Pokud chcete jejich účinek ještě zvýšit, zkuste sušené švestky namočit přes noc do vody a ráno je sníst i s tekutinou, ve které byly namočené. To nejenže pomáhá trávení, ale také podporuje vstřebávání všech těch dobrých živin tělem. Je to jednoduchý zvyk, který se může stát tou nejužitečnější částí vašeho rána. Krása sušených švestek spočívá v tom, že je velmi snadný je zařadit do stravy. Nevyžadují vaření, mohou se skladovat při pokojové teplotě a jsou přirozeně sladké bez přidaného cukru. Pro seniory, kteří se možná snaží omezit příjem soli nebo hledají lepší alternativy svačin, jsou sušené švestky chytrou a chutnou volbou. Pamatujte, že boj se sarkopenií neznamená, že musíte od základů změnit celý svůj život. Jde o malé, ale účinné změny, které můžete dělat každý den. A sušené švestky, ty jsou jednou z nejjednodušších a nejefektivnějších změn, se kterými můžete začít už dnes. Až se vaše svaly budou cítit o něco silnější, energie bude více a váš krok bude jistější, budete vědět, že ty 3 nebo 4 sušené švestky za to stály. Druhý druh, červené hrozny. Červené hrozny mohou být malé a sladké, ale nenechte se zmást jejich velikostí. Tyto malé plody jsou silnými spojenci v boji proti sarkopenii, tedy přirozené ztrátě svalové hmoty, která přichází se stárnutím. Pokud se cítíte unavenější, slabší nebo si všímáte, že se vaše svaly neregenerují tak snadno jako dříve, červené hrozny mohou být jedním z nejjednodušších a nejpříjemnějších způsobů, jak svému tělu dopřát tolik potřebnou podporu. Jednou z klíčových živin v červených hroznech je resveratrol, rostlinná sloučenina nacházející se především v jejich slupce a semínkách. Resveratrol je přírodní antioxidant, který pomáhá chránit vaše svalové tkáně před takzvaným oxidačním stresem. To je odbornější termín pro pomalé poškozování buněk, ke kterému dochází v průběhu času, zejména ve vyšším věku. Co je ale opravdu vzrušující je, že resveratrol také podporuje lepší průtok krve, což je naprosto klíčové pro regeneraci svalů, sílu a vytrvalost. Když jsou vaše svaly plné krve bohaté na kyslík, lépe fungují, rychleji se hojí a zůstávají silnější.
Proto je krevní oběh tak důležitý zejména pro starší lidi, kteří mohou trpět studenými rukama a nohama nebo křečemi v nohou. A není to jen o resveratrolu. Červené hrozny jsou také bohaté na flavonoidy, což je další typ rostlinných antioxidantů. Tyto sloučeniny pomáhají snižovat chronický zánět, o kterém odborníci nyní vědí, že je jednou z hlavních příčin svalové slabosti a úpadku spojeného se stárnutím. Ve skutečnosti studie publikovaná Národním institutem zdraví NIH v USA ukázala, že konzumace přibližně 200 gramů červených hroznů denně, což je zhruba jeden velký hrozen, může snížit ztrátu svalové hmoty spojenou se stárnutím až o 40%. To je významný rozdíl a nejlepší na tom je, že je to přirozený a chutný způsob, jak toho dosáhnout. Dalším bonusem červených hroznů je jejich podpora zdraví mitochondrií. Vaše mitochondrie jsou jako malý motory uvnitř vašich buněk, které produkují energii potřebnou pro svalovou aktivitu a udržení síly. S věkem se tyto motory často zpomalují, ale resveratrol jim pomáhá pracovat efektivněji. To znamená více energie, méně únavy a lepší výdrž pro aktivity, které milujete, ať už je to procházka v parku, práce na zahradě nebo hraní si s vnoučaty. Pro maximální přínos si vybírejte červené hrozny s co nejsilnější slupkou, protože obvykle obsahují více resveratrolů. A pokud můžete, nevynechávejte semínka. Jejich rozkousání se může zpočátku zdát trochu divné, ale jsou plná ještě většího množství této silné živiny. Pokud vám jejich textura vadí, rozmixujte je do smoothie nebo je zmrazte a jeste jako zábavnou křupavou svačinku ideální v horkých dnech. Můžete je také přidávat do salátu míchat s jogurtem nebo si je nasypat na ranní ovesnou kaši. Je to tak jednoduchý přídavek, který však z dlouhodobého hlediska může přinést skutečné výsledky. Klíčová je důslednost. Vaše svaly se nezmění přes noc, ale tím, že svému tělu denně dodáváte potřebné živiny, děláte velký krok k udržení síly, nezávislosti a aktivity i v 60-70 letech a déle. Takže až příště půjdete do obchodu, nezapomeňte si vzít sáček červených hroznů. Nepovažujte je jen za sladkou pochoutku, ale za každodenní zvyk, který pomáhá chránit vaši sílu, podporuje vaši energii a umožňuje vám pohybovat se s jistotou. Třetí druh, papričky padron. Možná znáte papričky padron jako ty malý zelený pochoutky, které se často podávají jako tapas ve španělských restauracích. Ale tyto nenápadné papričky jsou mnohem víc než jen lahodný předkrm. Pro seniory, kteří si chtějí udržet sílu a aktivitu, mohou papričky padron přinést překvapivě silnou podporu pro vaše svaly. Mají jemnou chuť, snadno se připravují a jsou plné živin, které přímo podporují regeneraci a výkon svalů. Jedním z jejich největších přínosů je vysoký obsah vitamínu C. Pouhých 100 gramů papriček padron může poskytnout přibližně 120 mg vitamínu C, což výrazně přesahuje 130% doporučené denní dávky pro většinu dospělých nad 50 let. A to není jen číslo. Vitamin C je klíčový pro pomoc vašemu tělu při tvorbě kolagenu. Kolagen je jako lepidlo, který umožňuje vašim svalům, šlachám a vazům hladce spolupracovat. S věkem se produkce kolagenu snižuje, což může vést k tušším kloubům, slabším svalům a vyššímu riziku zranění. Tím, že přijímáte více vitamínu C z přírodních zdrojů, jako jsou papričky padron, dáváte svému tělu nástroje, které potřebuje k obnově a údržbě svalové tkáně. Ale to není vše. Papričky padron také obsahují sloučeninu zvanou kapsaicin, což je stejná složka, která dává pálivým papričkám jejich ostrost. Ale nebojte se papričky. Padron jsou velmi jemné, takže nebudete muset horečně pít vodu. Kapsaicin zlepšuje průtok krve tím, že uvolňuje krevní cévy a stimuluje oběh. Lepší krevní oběh znamená, že do vašich svalů se dostane více kyslíku a živin, což jim pomáhá rychleji se zotavit po aktivitě a zůstat energické po celý den. Pro seniory to může znamenat, že každodenní činnosti jako chůze, stoupání do schodů nebo nošení nákupů budou o poznání snazší a méně únavné. Co dělá papričky padron tak atraktivními, je jejich snadná příprava a konzumace. Zkuste jich 5 nebo 6 osmahnout na troše extra panenského olivového oleje, tuku, který je prospěšný pro srdce a má protizánětlivé vlastnosti, dokud lehce nezhnědnou a nezměknou. Dělejte to 2x až 3x týdně jako svačinu nebo přílohu. Pokud chcete ještě lepší účinek, posypte je při vaření špetkou kurkumy. Kurkuma obsahuje kurkumin, přírodní protizánětlivou látku, která se skvěle doplňuje s kapsaicinem a pomáhá sklidnit bolavé klouby a svaly. Celkově tato jednoduchá kombinace pomáhá snižovat zánět, který je jednou ze skrytých příčin ztráty svalové hmoty a slabosti u seniorů. Pravidelná konzumace papriček padron nezmění vaše tělo přes noc, ale může se stát stálým zdrojem podpory na vaší cestě k udržení aktivity a nezávislosti. Jde o budování každodenních návyků a dodávání tělu toho, co skutečně potřebuje.
Pár papriček tu a tam, trocha pohybu, dobrá hydratace, to vše může výrazně zlepšit, jak se cítíte a jak se pohybujete. A skvělé je, že nejsou jenom zdravé, ale také chutné, takže si je snadno zamilujete. Vnímejte papričky Padron jako další způsob, jak převzít kontrolu nad svou silou, aniž byste se museli spoléhat na doplňky stravy nebo složité diety. Jídlo může být skutečně lékem, zvláště když je tak chutné. Takže až příště půjdete na trh, nezapomeňte si koupit hrst těchto malých zelených klenotů. Vaše svaly vám poděkují a vaše budoucnost také. 4. druh plod planiky jahodový strom. Pokud jste nikdy neslyšeli o plodech planiky známých také jako jahodový strom, nejste sami. Tyto jasně červené divoké bobule se v supermarketech běžně neobjevují, ale pokud jde o boj proti ztrátě svalové hmoty a udržení síly ve stáří, jsou jedním ze skrytých pokladů přírody. Plody planiky rostou především v určitých částech světa na krásném stromě s hladkou načervenalou kůrou a větvemi. Ale tyto plody nejsou jen hezké na pohled. Jsou nutriční elektrárnou, kterou si vaše svaly naprosto zamilují. Nejprve si promluvme o vitamínu C. Většina lidí si při pomyšlení na tento nezbytný vitamin představí pomeranče, ale plody planiky ve skutečnosti obsahují 2x více vitamínu C než pomeranče, přibližně 100 mg na 100 gramů. To je úžasné množství, zvláště když vezmeme v úvahu, že dospělí nad 50 let potřebují denně jen asi 90 mg. Tento vitamin není důležitý jen pro zdraví imunitního systému, ale také pro regeneraci a opravu svalů. Pomáhá vašemu tělu vytvářet kolagen, který podporuje vaše svaly, klouby a pojivové tkáně. Zároveň působí jako silný antioxidant, který bojuje proti volným radikálům, jež s věkem rozkládají svalovou tkáň. Takže přidáním těchto bobulí do svého jídelníčku vlastně pomáháte svému tělu obnovovat se a udržovat si odolnost. Ale přínosy tím nekončí. Plody planiky jsou také bohaté na flavonoidy a taniny, 2 typy rostlinných sloučenin, které bojují proti zánětu a zlepšují krevní oběh. Proč je to důležitý? Protože s věkem se chronický zánět nízkého stupně stává častějším a tento tichý zánět postupně poškozuje svalová vlákna, snižuje pružnost a způsobuje, že se cítíte slabší nebo unavenější než obvykle. Flavonoidy v plodech planiky pomáhají tento zánět sklidnit a zároveň podporují zdravý průtok krve. Lepší krevní oběh znamená, že se do vašich svalů dostane více kyslíku a živin, což je udržuje vitální a správně fungující. Je to, jako byste si každodenním vychutnáváním hrsti těchto lahodných plodů dopřávali denní údržbu pro své svaly. Pokud je najdete na místním trhu nebo si je sami nazbíráte, můžete je jíst syrové, jen se ujistěte, že je správně identifikujete. Zkuste sníst 4 až 5 bobulí denně, buď jen tak, nebo buďte kreativní. Z těchto bobulí se dá udělat skvělý džem. Stačí je povařit na mírném ohni s trochou medu a citronové šťávy rozmačkat a natřít na celozrnný toast pro jednoduchou a svalům prospěšnou snídani. Pro svačinu po procházce nebo cvičení smíchejte bobule s bílým řeckým jogurtem a posypte trochou zázvoru. Tato kombinace je nejen chutná, ale také poskytuje vašemu tělu další protizánětlivou podporu díky přírodním sloučeninám zázvoru. Je to uklidňující a léčivá pochoutka, která se zdá být požitkem, ale ve skutečnosti tvrdě pracuje na tom, aby vás udržela silné. A nezapomeňme na jednu z nejkrásnějších věcí, na plodech planiky rostou divoce a nespoutaně, stejně jako energie a síla, kterou bychom měli všichni cítit bez ohledu na věk. Takže i když tyto bobule nemusí být běžné, nesou poselství, které stojí za to si zapamatovat, někdy to nejlepší pro naše zdraví. Není to, co je lesklé nebo krásně zabalené, ale to, co je jednoduché, přírodní a tiše silné. Pokud tedy budete mít příležitost plody planiky si nenechte ujít, mohou se stát vaším novým oblíbeným spojencem na cestě k udržení nezávislosti, aktivity a vitality. Pokud vám tyto informace přišly až dosud užitečné, nezapomeňte stisknout tlačítko pro odběr kanálu Vitalita seniorů, abyste nepropásli naše budoucí tipy, jak zůstat zdraví a silní. Pokud máte jakékoliv otázky nebo vás něco trápí, zanechte nám komentář níže, rádi vám pomůžeme a rádi uslyšíme vaše názory. 5. druh zlaté kivy. Zlaté kivy, známé také jako žluté kivy, může vypadat malé a jemné s hladkou slupkou a zlatožlutou dužinou, ale nenechte se zmást jeho velikostí. Tyto malé plody jsou absolutní supervelmocí, pokud jde o podporu svalové síly a zdravého stárnutí, zejména pro seniory, kteří chtějí bojovat se sarkopenií, tedy postupnou ztrátou svalové hmoty a síly s věkem. Přidání zlatého kivy do vašeho denního jídelníčku může přinést překvapivou změnu. Jedním z důvodů, proč je zlaté kivy tak výjimečné, je jeho extrémně vysoký obsah vitamínu C. Pouhých 100 gramů, což je asi jedno středně velké zlaté kivy, obsahuje přibližně 161 mg vitamínu C. Pro srovnání to je asi 180% doporučený denní dávky pro dospělé nad 50 let.
Tento vitamin není klíčový jen pro váš imunitní systém, ale také pro udržení svalů v dobré kondici. Pomáhá vašemu tělu produkovat kolagen, který udržuje tkáně pružné a podporuje vaše klouby, šlachy a svaly. Ale pro seniory je tu ještě něco vzrušujícího. Zlaté kiwi obsahuje unikátní enzym zvaný aktinidin, který pomáhá vašemu trávicímu systému efektivněji rozkládat bílkoviny. Proč je to důležitý? S věkem má naše tělo někdy potíže vstřebat a využít bílkoviny, které jíme. To znamená, že i když jíte dostatek kuřecího masa, ryb nebo fazolí, nemusíte získávat všechny stavební kameny potřebné k udržení síly. Enzym aktinidin řeší tento problém tím, že činí bílkoviny pro tělo snadněji využitelné. Je to jako malý pomocník ve vašem žaludku, který zajišťuje, že veškerá vaše snaha o zdravé stravování se skutečně projeví. Pro dosažení nejlepších výsledků zkuste sníst jedno zlatý kiwi ráno na lačno. To pomůže probudit váš trávicí systém, zvýšit vaši energii a připravit vaše tělo na vstřebávání živin po celý den. Pokud chcete jít ještě dál, zkuste kiwi zkombinovat s několika vlašskými ořechy a lžičkou surového medu. Ořechy poskytují zdravé tuky a bílkoviny, zatímco surový med má přírodní protizánětlivé vlastnosti a jemně zvyšuje vaši energii. Společně tvoří lahodnou a silnou snídani nebo svačinu, která podporuje regeneraci svalů, vyrovnává hladinu cukru v krvi a zanechává vás s pocitem sytosti a spokojenosti. Někteří lidé také rádi přidávají plátky zlatého kiwi do smoothie salátů nebo dokonce do chia pudinku. Dělejte to tak, jak to nejlépe vyhovuje vašemu životnímu stylu. Co je na zlatém kiwi opravdu skvělé, je jeho snadná konzumace. Je dostatečně měkký na to, abyste ho mohli jíst lžičkou, dostatečně sladké, aby uspokojilo chuť na sladké a je šetrné k žaludku. Pro seniory, kteří mohou mít potíže s kousáním tvrdého ovoce nebo mají citlivější trávicí systém, je zlaté kiwi darem z nebes. A co je ještě lepší, je obvykle dostupné ve většině supermarketů po celý rok. Je úžasné si pomyslet, že něco tak malého a chutného může mít tak velký dopad na vaše zdraví. Ale v tom je krása přírody. Někdy ten nejsilnější lék nepochází z pilulky, ale z kousku ovoce, který můžete držet v ruce. Takže pokud hledáte jednoduchý, přírodní a chutný způsob, jak podpořit své svaly a udržet si sílu, nepřehlížejte zlaté kiwi. Není to jenom svačina, je to malý krok k zdravějšímu a vitálnějšímu vám. 6. druh myšpule japonská lokvát. Když přemýšlíte o budování síly nebo udržování svalové hmoty, myšpule japonská lokvát vám pravděpodobně jako první na mysl nepřijde. Ale poslouchejte, tyto malé zlaté klenoty jsou skutečně velmi podceňované, zejména pro seniory, kteří si chtějí udržet sílu, energii a nezávislost. Možná jste někdy prošli kolem stromu myšpule na něčí zahradě, aniž byste si uvědomili, že na větvích visí poklad. Obvykle se objevují na konci jara nebo začátkem léta s měkkou šťavnatou dužinou plnou silných živin, které výrazně přispívají ke zdravému stárnutí. Jedním z hlavních důvodů, proč je myšpule tajnou zbraní proti sarkopenii, ztrátě svalové hmoty spojené s věkem, je, že obsahuje přírodní sloučeninu zvanou kyselina ursolová. Tato rostlinná sloučenina byla zkoumána pro svou jedinečnou schopnost nejen zpomalit úbytek svalové hmoty, ale v některých případech dokonce pomoci ho zvrátit. Studie publikovaná Americkou kardiologickou asociací zjistila, že starší dospělí, kteří konzumovali přibližně 200 gramů myšpulí denně, což je asi 4 až 6 středně velkých plodů, zaznamenali významné zlepšení v udržování svalové hmoty. Někteří účastníci dokonce zaznamenali snížení rizika vzniku sarkopenie až o 30%. Na tak malé ovoce je to nemalý úspěch, ale přínosy tím nekončí. Myšpule je také skvělým zdrojem karotenoidů, což jsou antioxidanty, které chrání vaše buňky před poškozením, stárnutím a stresem. Stejný karotenoidy podporují zdraví očí a integritu pokožky, což jsou dvě oblasti, které jsou s věkem obzvláště důležitý. Poskytují také štědrou dávku draslíku, nezbytného minerálu, který pomáhá udržovat funkci svalů, rovnováhu tekutin a nervové signály. Když je hladina draslíku v rovnováze, je méně pravděpodobné, že budete trpět bolestivými křečemi v nohou nebo tím pocitem vyčerpání a nízké energie, který se někdy během dne vkrádá. Dalším obrovským přínosem je, že myšpule je bohatá na rozpustnou vlákninu, která podporuje trávení a pomáhá stabilizovat hladinu cukru v krvi. Stabilní energie znamená, že máte více síly a lepší vytrvalost po celý den. Tato vláknina také vyživuje dobré bakterie ve vašem střevě, což pomáhá udržovat celý váš systém zdravější a odolnější. Nejlepší na tom je, že myšpule je snadné zařadit do vašeho každodenního jídelníčku. Můžete je jíst syrové,
Stačí oloupat slupku, odstranit semínka a vychutnat si jejich sladkou, lehce nakyslou chuť. Pokud chcete zkusit něco jiného, můžete si doma připravit jednoduchý džem z myšpulí. Stačí nakrájený myšpule povařit na mírném ohni s trochou citronové šťávy, špetkou z kořice a lžičkou extra panenského olivového oleje. Nepřidávejte cukr. Tyto plody jsou přirozeně sladké a vaše tělo vám poděkuje za to, že udržujete jídlo čisté. Citronová šťáva pomáhá zachovat vitamin C a podporuje vstřebávání rostlinných živin, zatímco olivový olej pomáhá vašemu tělu vstřebávat rozpustné karotenoidy a přidává další protizánětlivé účinky. Je to lahodná poleva na jogurt, ovesnou kaši nebo dokonce na plátek celozrnného toustu. To, co dělá myšpule tak úžasnými, je způsob, jakým kombinují jemnou sladkost se silnou zdravotní silou. Jsou připomínkou přírody, že udržení síly a dobrého pocitu nemusí nutně znamenat polikání hrsti pilulek nebo pití hořkých zelených smoothies každý den. Někdy stačí jen sáhnout po správném ovoci a vychutnat si ho s úmyslem. Ať už se snažíte zotavit ze zdravotního nezdaru, nebo si jen chcete udržet aktivitu a mobilitu s přibývajícím věkem, myšpule může být rozhodně součástí vašeho plánu. Takže až je příště uvidíte na farmářském trhu nebo zralé na sousedově stromě, nenechte si je ujít. Zkuste je. Možná vás překvapí, jak tak malý slunečný ovoce může tak smysluplným způsobem podpořit vaši sílu, zdraví a štěstí. 7. druh. Divoké ostružiny. Divoké ostružiny mohou vypadat jen jako další letní pochoutka, ale pro seniory skrývají silné zdravotní přínosy, které daleko přesahují jejich sladkou a šťavnatou chuť. Pokud si s věkem chcete udržet sílu, stabilitu a bystrou mysl, toto divoké ovoce si rozhodně zaslouží místo ve vašem každodenním jídelníčku. Tyto malé tmavé bobule jsou plné antokyanů, přírodních rostlinných pigmentů, které dávají ostružinám jejich tmavě fialovou barvu. Ale nejsou jen hezké na pohled. Antokyany jsou neuvěřitelně účinný v boji proti zánětu, který je jednou z největších příčin svalové slabosti, bolesti kloubů a únavy u seniorů. Kromě antokyanů jsou divoké ostružiny také bohaté na vitamin C a mangan. Vitamin C, jak mnozí z nás vědí, pomáhá opravovat tkáně a posilovat imunitní systém, ale hraje také klíčovou roli v produkci kolagenu, látky, kterou vaše svaly a šlachy potřebují, aby zůstaly pružné a odolné. Mangan je zase stopový minerál, který podporuje zdraví, kostí pomáhá metabolismu energie a v zákulisí napomáhá regeneraci svalů. To znamená, že když si pravidelně dopřáváte divoké ostružiny, poskytujete svému tělu nástroje, které potřebuje k hojení, obnově a udržení aktivity. Co je ale opravdu vzrušující, je výzkum, který zatím stojí. Podle studií zaměřených na seniory může konzumace pouhých 100 gramů divokých ostružin denně potenciálně snížit rozpad svalů až o 25%. A pamatujte, že to není jen číslo. Může to znamenat méně pádů, méně ranní stuhlosti, více síly při chůzi nebo nošení věcí a více sebevědomí pro zvládání každého dne, ale přínosy nekončí u vašich svalů. Divoké ostružiny podporují také váš mozek. Jejich silné antioxidanty pomáhají snižovat oxidační stres v mozku, což může chránit paměť, zlepšovat koordinaci a dokonce snižovat riziko poklesu kognitivních funkcí souvisejícího s věkem. Lepší rovnováha znamená nižší riziko pádu, což je pro mnoho seniorů velká obava. Jedno jednoduché ovoce, které pomáhá vašemu tělu i mozku zároveň, to si skutečně zaslouží oslavu. Zařadit divoké ostružiny do vašeho jídelníčku je také neuvěřitelně snadné. Můžete je přidat do ranní ovesné kaše pro extra chuť a výživu zamíchat do řeckého jogurtu nebo je rozmixovat do smoothie s trochou lněného oleje pro hladký protizánětlivý nápoj. Lněný olej přidává zdravé omega-3 mastné kyseliny, které posilují protizánětlivé účinky bobulí a zároveň podporují zdraví srdce. Pokud chcete zkusit něco zábavného a osvěžujícího, zmrazte hrst divokých ostružin a přidejte je do sklenice perlivé vody. Nejenže to skvěle chutná, ale zároveň hydratujete své tělo a posilujete svaly. A nezapomeňte, že ostružiny mají přirozeně nízký obsah cukru a vysoký obsah vlákniny, což z nich činí vynikající volbu pro kontrolu hladiny cukru v krvi a udržení zdravého trávicího traktu. Co dělá divoký ostružiny tak výjimečnými, je jejich dostupnost v přírodě. Pokud žijete blízko lesa nebo turistických stezek, možná si je v létě dokonce můžete nazbírat vlastnoručně. Získávání jídla přímo ze země má v sobě něco posilujícího. Žádný zpracování, žádný obaly, jen čistá výživa od matky přírody. Pokud to ve vašem bydlišti není možný, zmrazený divoký ostružiny jsou stále skvělou volbou. Jen se ujistěte, že hledáte bobule bez přidaného cukru a nespracované. Ať už jsou čerstvé nebo zmrazené, mají stejné přínosy. Takže nepodceňujte tyto malé bobule. Jsou lahodným a silným spojencem na vaší cestě k udržení síly a bystrosti ve stáří. Vnímejte každou bobuli jako krok k větší vitalitě, lepší rovnováze a tělu, které dokáže držet krok s životem, jaký chcete žít.
Divoké ostružiny mohou být posledním ovocem na našem dnešním seznamu, ale rozhodně nejsou nejméně důležité. Příroda nás neustále podporuje a někdy právě ty nejmenší věci mohou mít na naše zdraví největší dopad. Závěr, ztráta svalové hmoty není něco, co se stane přes noc. Plíží se pomalu a s postupem času stěžuje každodenní činnosti. Ale krásnou pravdou je, že nejste bezmocní. Máte moc převzít kontrolu a to hned teď počínaje jídlem, které si vybíráte. Těchto 7 druhů ovoce, o kterých jsme dnes mluvili, není jen chutných. Jsou plné živin, které přímo podporují vaše svaly, klouby a celkovou vitalitu. Ať už je to vitamin C ve zlatém kivi, protizánětlivá síla divokých ostružin, nebo jedinečné sloučeniny chránící svaly v myšpulích, každé z nich nabízí něco speciálního pro vaše zdraví. I malý kroky, jako je přidání hrsti bobulí do snídaně nebo si dát pár sušených švestek k obědu, mohou začít dělat obrovský rozdíl. Když se tyto návyky sčítají, vaše tělo začne reagovat. Budete se cítit silnější, pohybovat se snadněji a mít více energie na věci, které milujete. Nejde jen o to vyhnout se slabosti, ale o ochranu vaší svobody, sebevědomí a práva žít život podle svých představ. Pokud jste se tedy dostali až sem, upřímně vám děkuji. Znamená to, že vám záleží na vašem zdraví a to je ten nejdůležitější krok. Ne, zůstávejte jen u toho. Čeká na vás ještě mnoho skvělých věcí. Děkuji vám mnohokrát za čas, který jste strávili sledováním tohoto videa na kanále Vitalita seniorů. Vaše zdraví je důležité a jsem rád, že jste se s námi vydali na tuto cestu. Pokud vám tyto informace přišly užitečné, dejte nám like, sdílejte ho s někým, komu by mohl pomoci a nezapomeňte se přihlásit k odběru a stisknout zvoneček s upozorněními, abyste nepropásli žádné nové zdravotní tipy a rady. Dejte nám vědět své myšlenky nebo otázky v sekci komentářů níže. Uvidíme se u dalšího videa.